Ahoj, já jsem Snake a vítám vás u další epizody Let's Play na hru Alien Isolation. A jestli si nepamatujete minulý díl, tak vlastně jsme se sem teďka dostali zpátky na Sevastopol pomocí tady toho transportéru a přijeli jsme z loděj Anisedora, u který jsme byli svědci toho, že vlastně vybouchla, a to díky tomu, že vlastně Richardo našel vlastní způsob, jak se zbavit těch vetřelců, a to je tak, že přetíží reaktor té loděj a že jejím výbuchem docílí toho, aby se zničil tu stanici. Nám se podařilo ten reaktor vypnout, ale už bylo pozdě, takže ta stanice stejně vybouchla. Nebo ta loď stejně vybouchla, takže my jsme se dostali zase zpátky na Sevastopol a loď během jejího výbuchu zničila nějaký stabilizátory nebo co, a teďka se celá stanice řítí na planetu. Takže vlastně padá. No a naším úkolem je teďka najít způsob, jak kontaktovat Torrance. To je vlastně jediný způsob, jak se dostat pryč, a to je prostě nalodit se zpátky na Torrance, která nás sem dostala. Tak, a my jdeme na to. Tak, hackneme tady dveře. Co, já jsem zmáčkl blbě? Tak jsem se asi překlik. Mě to strašně nevyhovuje. Mě strašně nevyhovuje tady to dělat tou klávesnicí prostě. Já se pak rychle překliknu a je to v prdeli. Dobrý. Tak. Kde se máme vydat? Jo, budeme muset tady svářit dveře. Vždycky 10 čulíků zmáčknu, aby jsme mohli otevřít dveře, tyhle. A je tam nějaký týpek pěkně. Tak podle všeho jsou tady borci. Počkej, co máme za zbraně? Brokovnici. Dva náboje, to je super. Jsou tady borci, kteří slyšeli náš rozhovor, nebo to vysílání toho, jak se jmenuje, Torrance. A oni chtějí samozřejmě tu loď, ale nechtějí se na ní nalodit, chtějí prostě se jí zmocnit. A to silou, takže nejsou zrovna přátelský, no. To doufám, že mi nesundají zrovna, když tady to budu svářet, ty vole. Dělej. No. Zaber, holka, zaber. OK. Takže to jsme zvládli, já se podívám, kam vůbec lzem. Jo, měli bychom je asi obejít tudy. To je dobře. Jaká blbý je? Počkej, to je nějaká... Jo, to je nějaká skrýž. Blbý je, že... Jak jsou tady ty vetřelci, tak já jestli se tady s nima budu střílet. Tak je na sebe jaká přilákám, tyve, to mě jako moc nevyhovuje. Tam byly nějaký náboje do brokovnice, co jsem viděl.
A vzhledem tomu, že tady jsou ty blbečci, tak já si udělám pár lékárníček. Do foroty. A už nemůžu. Ale molotov. Jsou dobrý, to je spálí, takže pokud má člověk klid. A jinak nic. Já si dobuju náboj do brokovnice. Tak, 4 rány, no, tak uvidíme. Nic, lebo jenom taky secret, takže jdeme zase zpátky do té šachty. Právě že... Nevím no, ty vado, když budu do nich střílet, ty vado, tak ten vetřelec to vždycky jako přeláká, nevím jak to je teďka. Třeba tady nejsou, nevím. Uvidíme. Tak vylez. Tak kde jsme teďka? Jo, teď jsme vlastně tady tu celou tu část jsme obešli. Můžeme vylíst teďka tudy. A my se zřejmě budeme muset dostat sem. To je další chodba nějaká tu. Tak se hned podíváme, co tam je. Tak to je prdelina a já jsem, pecka. Nejlepší jsou tady ty skripty, jo, ty jsou fakt peckový. Už to pust, pust to ty svině. Alebo tam vlezem, to bude lepší, ne? Vlez tam. Ale tyhle, během toho skriptu jsem byl jakoby nezranitelný, tak to je dobrý. Já se podívám, kam lezeme. Jo, zase to celý obejdem. Blbý je, že nás viděl, no. A tady další pitomec. Jo, to jsou zamčený ty dveře. A tam nějaký zmrt. No dobře. Protože jo. A všechno vyprázdním, protože teď toho potřebuji fakt hranec. A tohle sereme. To už jde. A já ho nahulím ty vole. Tak pojď. No, co nejde? Tady tu věc mám na radaru, ty to mě sere. Tyhle dvě rány v rukovnici, jo. Tak pojď sem, zmrde. Pojď sem. Má nějaký brokovnici kreten, ale tam stojí jak odsas, vole, nejde sem. Tak, brokovnice nám došla. V pistoli máme jenom dva náboje. Doufám, že oni mají něco, ale dva náboje do brokovnice, pecka. Ale brokovnice, ty... ne, to byl revolver. Čekaj, tak ten si nabijem celý. Tak, ten máme plný. Ještě brokovnici, tak. A
Já to tady nenápadně takhle projdu. Co máme tady? Hlavně tajně, nenápadně, to je podstatný. Já jsem tam sice rozmetal brokovnicí, ale to nevadí. Tak to otevři. Ty vole, teď nevím, jestli mě viděl nebo cas. Na furt stojí, ne, krten. Takový kousek od cíle. Já to zkusím se proplížit. To zapálí plamenometem, ty vole. Ty vole, schoř. Dobrý, dobrý. Takový tiší způsob. Koukáme, jestli sem nepřiběhne někdo další. Protože ne. Teď já nevím, jestli mám jít nahoru. Asi jo. Maximálně se budem zase muset vrátit. A save point, jdeme dobře, jdeme dobře. Kladečky. Šup. Hnedka cítím hned líp, tyhle, když to máme uložený. To bylo to nějaký tmavý. Nemám rád takhle tmavé prostory. Já se podívám, jestli se tady něco neválí. Nábojů moc nemáme. Je dobrý to tady všechno prohledat. Tak nic no, tak tady je úplný hovno. Zajímavý je, že vůbec neslyším ty vetřelce v těch šachtách, ty, jestli oni se vypařili někam, nebo jestli oni je tady vystříleli. Nebo jestli šli k tomu výbuchu, kdo ví. A tam je týpek. A teď baboráť, vole, jestli je hodnej nebo zlej. Co to je? Počkej, jsi hodný nebo zlý? Dobrý. To je ten náš pomocníček, takže to je dobrý. No, musíme. Musíme získat komunikaci s Torrent, nebo jak tomu říkají. Torrents. Se s kým musím ujistit, jestli to říkám dobře. To je výtah, nebo co? Zřejmě ano. Tak jo, tyjo. Takže nejdřív jsme bojovali, nebo ne bojovali, nejdřív jsme se potýkali se vetřelcem, potom s droidama, potom s několika vetřelci a droidama a teďka ještě s lidma. To je pecka. A save point. Rychle uložit. Tady už jsme byli, ne? Počkej, kam se mám dostat?
A jo, oni jsou tady ty smrdi, jo. Já zkusím tudy, jako jsem to dělal u těch vetřelců. Rychle, já se nechci dostat do křížku s těma blbečkama. Dobrý, v pohodě. Vyhnuli jsme se jim, dobrý. Teď už můžu líst do těch dveří, do kterých jsem předtím nemohl vlastně, kdy tady byly. Teď jak mám tu svářečku, tak se to můžu otevřít. A je to divný, že ty vetřelci tady nejsou. Ježišmarja. A ten vypadá, že je prostřílený, ten to není asi od vetřelce. To je rozdíl mezi člověkem a vetřelcem, tyhle. Ať je vetřelec jaká chce bestie, tak ale nezabíjí aspoň vlastní druh, tyhle. Tady v tom my lidi jsme prostě totálně vygumovaný a jedinečný. Že zabijíme i vlastní druh. To je zase tohle. Já jsem musel, jo, už to chápu. Do prdele. Tak se objev, tak. No, jaký rebus je jednoduchý. Tyhle, ten výhled ten je úžasný, musím říct, že jo. Co to je? Jo, takhle, jasný. Nasměruju ten signál, ne, zřejmě. Díky tomu se spojíme s Torrents. Co je? Proč nám to nevyšlo? Jo, takhle, on ten kruh musí kopírovat přesně ten druhý kruh, jasný. Kam to jedeme? Ta tam výhled je krutej, jako. Tady můžete vidět skvěle, ten Sevastopolák je prostě obrovský. Koukám, jestli nebude vidět ta Torrents někde. Hej, to já nevidím. To je další. Tak zase vyladíme signálek. Jo, tak jsme našli signál, jakoby. Jo. Ručně. Ohoho, tak my jdeme ven teďka. No tak to je hezký. Jo, takže my jsme teďka získali jakoby souřadnice. A teď můžeme ručně vlastně nasměrovat ten satelit tak, aby jsme se mohli s nimi skontaktovat. To je zajímavý. Takže jdeme do vesmíru. Akorát, že to neznamená, že tam jsme bezpečí, protože třeba vetřelci těm vůbec nevadí jakoby vákuum. Oni tam jakoby nějakou dobu můžou přežít. Takže klidně na nás můžou skákat i ve vesmíru. Sumači. Plamenomet. Mě zajímalo, jak funguje plamenomet ve vesmíru, tyjo. Já slyším save point. Jo, já slyším ho dobře. Tak, tady se jenom skafandr. Jdeme na vandr.
Ježišmarja, ještě jak se to prohlíží hodinu. Ale zajímavý odraz jejího obličeje, že? Tak, docela špinavý sklo na tom skafandru. Jo, jak jsem se ptal, jak funguje plamenomet ve skafandru, tak to ani nemusím zjišťovat, pač toho nemůžu vůbec použít teďka. Tak, přetlaková komora, počkám, až se vyrovná tlak. Ohohohoho. Sevastopol pěkně zvenku. To je ty trosky, ne, jak tady lítají, ty kousíčky toho bordelu, ty. Trefit nás nějaký pořádný kus, třeba jako tamhle ten, co tam letí. Teď už není vidět. Jak je dobrý, že ty se ohlídnu takhle, tak to není slyšet. A takhle, jak to do nás buší, ne. To zase fakt jako hodně zacházeli do detailů. Tady můžete vidět tu věž, ve které se teďka nacházíme, v tom Sevastopolu. Já miluju tadyhle ty pasáže, kde prostě vidíte nějakou obří loď nebo stanici, ty nebo jste ve vesmíru, to je úplně úžasný. Tuhle část cinema je užívám úplně nejvíc. Tu tam to, kdyby nás trefilo, tak z nás je masný flag akorát. Co je slušně satelit. Akorát, že nasměrovaný špatným směrem. Blbý je, že nemůžu dát sprint, no to je škoda. Tak jdeme se opatrovejš. Akorát jo. Co na těchto pasážích jako moc čemu jako nerozumím. Proč tady tyhle ty důležité části mají venku. I to manuální ovládání by mohlo být nějakým nevím, poklopu třeba, že bychom prostě tam byl nějaký jakoby hned pod pláštěm by byl prostě nějaký průlez. A tam by byl prostě terminál s tím manuálním ovládáním. Ne, oni to musí prostě všechno udělat venku, ty. A tak zase na druhou stranu udělali tady prostě takovýhle mosty a nepředpokládalo se, že tady budou vetřelci, že jo. Když se vytvářela tato stanice. To je aktivace nějakého komunikačního zařízení, tyhle. Vypadá to, jak kdybych aktivoval to nějaký super super nukleární hlavici, tyhle. No, říkám, tyhle. Ale zase je pravda, že to vysílání musí dosáhnout kolikrát i několik světelných kilometrů. Takže to vysílání musí být pak jako i docela dost výkonný. No. Tak, zmáčeme tady tu hlavní páčku. A už se otáčí. Už se otáčí krasavica. No nic, takže družice, na satelit se nám otočil správným směrem. A my jdeme teďka naladit ještě tu frekvenci, kterou jsme získali. A díky tomu už bychom se mohli zkontaktovat. Jsem zase zapomněl ten název, tyhle. Torrens.
Říká, že můžu dát ten sprint, ty, mě vadí, že prostě jdu takhle pomalu. To se nějak postavit něco takhle gigantického, to taky něco, ty vado. By mě zajímalo, jestli v budoucnu fakt budou nějaký takové stanice, ty. Tak, jdeme na to. Souřadnice 35. My musíme na druhou stranu, sakra. Tak, jsme na 35. A druhý bylo 75. Takový super rádio. Mezigalaktický. Hele, už se to tam ladí. To je jaká, taky satelit, ne? Už je, tyve, na to bychom chytili všechno. I rýmu, tyve. Jo, konečně jsme se s nima spojili, ty, za celou dobu. OK, takže najdi způsob, jak umožnit Torrents přistát. Teda konečně za tu celou dobu, co to hrajeme tu hru, co se snažíme se skontaktovat s Torrents, tyhle, tak jsme se konečně k tomu dostali. Kdybychom tady to udělali na začátku, tak už máme klid. Ale my ne. Jsme se to museli pěkně zpestřit. Jo, taky kus, nebo no, takhle ještě tím šnečím krokem. Je úžasný. No, takže teďka se poprat ještě s tím, jak dostat Torrents. Nebo jak dostat, jak docílit toho, aby Torrents přistála. No a mělo by to být všechno za náma. Nic, každopádně, tady to bude asi závěr našeho dílu. A teď jsem načnul to, že už se blížíme ke konci, to znamená, že bych chtěl pomalečku zase, nebo takhle, se snažím teďka vymyslet zase sérii na další Let's Play. A než skončí tady ta série, tak bych byl docela rád, kdybyste mi do popisku videa napsali, na kterou hru byste třeba rádi viděli další Let's Play v mým podání. Jo, mám už nějaký kandidáty, ale nebudu teďka tady říkat, abych vás neovlivňoval mojí volbou. Ale klidně napište do komentářů, jaká hra by vás zajímala, a uvidíme. Jo, já vás o to budu teďka žádat každý díl, takže na to nemůžete zapomenout. Já počítám bajvoko ještě takový dva díly, než skončí tahle série, ale nechci to nějak přeskakovat. Pak bych samozřejmě natočil ještě DLCčka, který mám taky. A to bych udělal jakoby samostatní díly. To každý DLCčko by mohlo být tak na jeden díl, jako to nejsou nějak dlouhý. Jo? No nic, pro tenhle díl je to vše. A jak už jsem řekl, tou cestou jsem zpátky, byl bych moc rád, kdybyste dali do komentářů
váš návrh na další let's play. Říkám, už mám nějaký kandidáty, teďka točím Duma, jestli jste všimli. Jo, takže už tam další série je. Mám asi 3 nebo 4 kandidáty, co bych chtěl točit, ale jeden je takový jeden je takový, ke kterému se nejvíc teďka nakláním, protože na něj vyšla čerstvá čeština. Ale ještě nebudu říkat, co to je, abych vás neovlivnil. Každopádně na to bude dřív nebo později určitě série, ale budu rád, kdybyste si sami řekli, co byste chtěli vidět, jakou hru byste chtěli vidět a uvidíme. Pokud to bude vyloženě hra, na kterou se let's play hodí, tak nemám s tím problém. Taky bych vám chtěl říct, sledujte Facebook, tam uvidíte různé změny, popřípadě stavy, co se týče mýho kanálu. A taky jsem se teďka aktuálně rozhodl, že začnu streamovat, že bych zatím streamoval tak jednou týdně, asi s největší pravděpodobností by to bylo v pátek. A myslím, že první stream už je tam právě naplánovaný na pátek. Takže pokud byste se chtěli na mě podívat v živém vysílání a zajímalo by vás prostě nějaký ten streameček ode mě, tak taky sledujte Facebook, protože tam já budu oznamovat aktuálně minimálně týden dopředu, kdy bude další stream. Takže já vám děkuju za pozornost, děkuju vám za podporu a u dalšího dílu se mějte hezky. Ahoj.